Ahoj všichni a vítám vás u dalšího vlogu. A tenhle bude zase o Minecraftu a bude i o Windows 10. Tady to, co vidíte před váma, je Surface 3, tablet od Microsoftu s oddělením klávesnicí, poměrně pěkné zařízení. V tom počítači je procesor Atom X7, to je vlastně takový to nejvíc, co ta řada Atomů umí, s poměrně slušnou grafickou kartou. Ten tablet původně byl dodávaný z Windows 8.1 a pod ním měl Minecraft úplně na jedničku. Po přechodu na Windows 10, které jsou skvělý operační systém, především ve srovnání s osmičkama, a hodně se mi líbí to automatické připínání tabletového desktopového režimu podle toho, jak mám zrovna připojenou klávesnici, tak Minecraft začal jet naprosto strašně. Myslím ten klasický Minecraft, ne tady tu verzi pro Windows 10. Klasický javový Minecraft, když si ho spustím, je skvělý, tady jsem zvyklý na dotykovou obrazovku, takže když sedím na MacBooku, pořád dotýkám se displeje. Tak, já si tady změním schválně, mám tady nastavený dva profily. Když po přeinstalaci na Windows 10 mi začal Minecraft fungovat přesně tím špatným způsobem, jak vám ukážu teďka. Původně běžel něco kolem 30, 40, 20 fps, takže žádná hit paráda, ale bylo to v pohodě použitelný. Dalo se hrát, dalo se fungovat, občas se to zaškobrtlo někde 15, 20 fps, ale fungovalo to dobře. Po přechodu na Windows 10, počkáme chvilku, až se to spustí, se ale stalo, že ten Mac začal fungovat fakt špatně. To znamená, že při FPS začíná někde na 15 a klidně jde na 3, 4, 5. A proč vám tohle všechno ukazuju, ukážu vám i čím to je a jaké řešení. Ono už můžete už vidět tady, že už tady to pozadí se jakoby naprosto strašně trhá. A stejně blbě, a když se připojím na náš server, na který můžete taky přijít, pokud si chcete něco postavit, redakce.supervěci.cz je adresa toho Minecraft serveru. Můžete si tam kde cokoliv postavit, hlavně když nebudete nic ničit, to bude skvělé. Tady jsme v teleportovací místnosti a vidíte, že už tady mi dělá problémy se v podstatě otáčet. Když si trojkou zapnu statistiky, tak vidíte, že jsem na 2 FPS. Jo, 1 FPS. A když se prostě pokusím jít dopředu. Proto to natáčím taky přes kameru, protože bych to natáčel snímání obrazovky, jak to není vidět. Takže ten Mac fakt mi běží takhle 2-3 FPS. Na Windows 8 běžel dobře. Po přechodu na desítky začal běžet tímhle tím naprosto strašně nepoužitelným způsobem. A řešení je naprosto strašně jednoduchý. Akorát mi trvalo strašně dlouho, než se na něm přišel. Takže já tady ten Minecraft. Tady tu ukončím. Pustím ho znovu. Ale tentokrát si zvolím druhý profil. Nahrávání profilu, to je ten původní, který je standardně. Teďka mám profil nový, upravený. A rozdíl je v tom, že ten původní profil, když si ho otevřeme, se nic nemění. Ten nový profil, když si ho otevřeme, tak se je důležitý změnit tady tyhle ty dva řádky. Já vám to pak napíšu do popisu pod videí. Základ úspěchu je tady nainstalovat si Javu samostatně a tady mu dát cestu k té ručně doinstalované Javě. Protože on si v sobě nese Javu, ale standardně použije 64-bitovou Javu, která prostě na tyhle ty konfiguraci vůbec neběží a běží tak naprosto strašně. Tady mu dát cestu ke klasické doinstalované 32-bitové Javě a povolíte si argumenty a ke standardnímu argumentu xmx1g přidáte xms1g. Zase v popisu obě napíšu. Pak to stačí upravit, uložit a spustit. Tak. Ono to bude chvilku trvat, než se to spustí, přeci jenom je to Java. Tak. A už to vidíte už tady na tom pozadí, že se pohybuje poměrně plynule ve srovnání s těma přískokama, co to bylo předtím. Takže se zase připojíme na ten náš server. Tak, pojď.
A už teď vidíte, ono teďka dokešovává, že to funguje, že jsme na trošku jiné ovladatelnosti. Zase žádnou statistiky, tak dobře, teď je to málo, protože dokešovává, ale můžu se relativně hýbat. A když chvilku počkáme, protože já jsem teďka na špatném signálu a ten server je poměrně hodně daleko. Já mám v redakci, já jsem teďka doma, takže teďka to teda ukazuje taky 4 FPS, jo, ale vidíte, že už se to dokešovalo, už jsme zhruba na 20, 25. On teďka donačítává ten svět, vlastně hlavní náměstí, vidíte, že jsme na 15, 25 a je to bez problému použitelný a hratelný ve srovnání s těma 3, 4, 5, co byly předtím. Jo. Vesničané. Tak to je jediný ten fígl. A hlavně rozdíl je v tom, se teleportnem tomu trochu zavaří šišku. Hlavní rozdíl je v tom, že teďka běží klasická 32-bitová Java, doinstalovaná samostatně klasicky z java.com/download. Předtím běžela 64-bitová, kterou si na 64-bitovém systému vezme ten Minecraft sám. A ta 64-bitová Java konkrétně na tady těch X7, X5 atomech plus Juniorovi to dělalo úplně stejně na Sandy Bridgeový i3. Zase změnil jsem Java 64 na 32 a běželo to úplně v pohodě. Víte, že to FPS se pohybuje někde kolem 16-20, takže žádná velká hitparáda, ale na to, že jde o tablet, že můžete chodit dívat se. Tady máme takový chrám u Invadera. Aha. Tak, jo, vidíte, že jsme teďka na nějakých 27-23 FPS. Jo, je takový. A vidíte, že je to použitelný, že to prostě funguje, dotahuje si to ze serveru podle potřeby, a že to je k tomu, že hrajeme na atomovém tabletu, Javovou verzi, tak to funguje úplně ze vzdáleného serveru na pomalé lince, tak to funguje úplně skvěle. Takže pokud se vám na Windows 10 seká Minecraft, tak vyzkoušejte přesně tady tohle. Ty dva příkazy, co vám dám dolů pod to video, hlavně přepnout si z 64-bitové Javy na 32-bitovou Javu. A hotovo. Tak jo, vyzkoušejte, napište, jestli vám funguje. A já se budu těšit zase někdy na viděnou.